Makru, to je při cestě, skoro. A... Full tedy půjdeš? Si jo. Budeš namachrovaný, veď nám to můžeš ukazovat, co jsi tady viděl všechno. Máš zítra něco, už víš třeba, že budeš pískat na té finále? To vůbec nevím, to se asi rozhodne, jak to dneska večer nebo zítra ráno. Třeba mě dají aspoň servisní. Na co? Na rozhodčího pro podání. Nevím, Počkej, to je kolik? 1, 2... Bude 5 utkání. 5 finál. No. Takže 10 rozhodčí. Bude na... No, ale tak oni někteří ještě odejdou, někteří tady nezůstávají. A tvoje angličtina je very good? Quite good. To bychom tě mohli vidět v televisi. To nahrajem, viď? Budeme nahrávat. Jdem no.